dopustíš. Počkej, nebo takhle. Ne, ty nevystřelí trošku. No já jsi dobrý. Takový si zaslouží jenom pustit. Nechme se z brábora. Vážil jste ho? Jo. 15 kilo. 15,5. No. Ještě větší materacku. Píčo jsem se daleko. 14 bude mít, materacku odečte. Tohle, jde ho na kolmo. Normálně klasický. Chytni ho za ocas. Chytni ho za ocas. Normálně takhle chytni, a nebo takhle můžeme rozplavat, ale otevři na vodu. Takže nezbíje ho. Mor jenom ve vodě, jestli na někoho nezbíje. No, na druhou stranu to není. Hlavně ho bereš, nech se z brábora. Na druhou stranu. Tam ho otevř hlavu. Jak vystřelí, tak... Musíš tam na... Můžeme tady kameru. Ček, natáčím. A jak se začne mrskat, tak o chvíli jdeš. Bude chvíli trvat, on byl hrozně hodný. Si vyfotím tvoju prdele, jsem mi jo? Jo. Kolik měří? 92. Nevypadá vůbec. A bojoval aspoň? Jo, ale ne tragický. To větší bojovníci. Jo, dohodí ho, tohle nezvíhej ho. Tak začíná, musí naučit. Použil bublinky. Tak, no. Hlavně nepouště, dokud bude na boku, tak ho nepouště. A už ho pust. A pošli taty.